Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa. A dnešní video bude zase nákupový. Něco málo jsem si včera šla pokoupit, protože jsem měla absťák. Takže jsem si zase potřebovala udělat trošku radost. No a včera jsem si teda dělala radost hodně. A to teda, kdo nečtete můj Facebook, nebo nekoukáte na můj Instagram, tak já jsem byla včera u kadeřnice a nechala jsem si teda udělat melír. Nechala jsem si tam udělat takhle tady ty světlý proužky, do toho ještě trošku hnědavý proužky a ještě se tam nechala ta barva, co jsem tam měla předtím, takže je to takový barevný a příště si tam nechám dát teda asi víc těch hnědejch, protože ono to nějak dobře nechytlo a to ta barva byla jako fakt malá, jelikož to nebere, ta barva nevzala ten můj podklad tý Garnier olie, víš. takže to prostě nechytlo tak, jak by to úplně mělo chytnout. Ale mně se to takhle teda jako líbí, jsem spokojená, snad se to líbí třeba i vám, ale hlavně, že se to líbí mně, vám se to líbit nemusí. No a teda už k těm nákupům, takže jsem byla v drogerce, u Vietnamců, pantalonu, takže tak. No a co jsem si teda koupila, ne, tak, takže to jsem si teda koupila, no tak v drogerce. Já jsem potřebovala nějaký lepší odlakovač, protože já jsem měla teďka ten Sally Hansen, takový veliký, modrý. Ježiš, to je tak strašný odlakovač, to vůbec neodlakovává. A to by mělo být takže docela dobrý ten od Sally Hansen, ale fakt hruza. A tak jsem zkusila jako v Rossmanovi sáhnout tady potom od Isany. Já nevím, jestli jsem ostrá. Přijde, že jako moc, jako ne. Má totiž hrozná tma divná. Možná. Takže jsem sáhla tady od toho, potom od Isany a mě je teda bez acetonu a má takovouhle dobrou pumpičku, to se mi hrozně líbí. Jo, takže to, prostě na to přiložíte tamponek, zmáčknete a máte to prostě na tu tamponku. A musím říct, že teda úplně nádherně voní, když prostě uschne, když není mokrý, jo, tak jasně cítíte z toho ten aceton, který v tom není, ten odlakovač, prostě cítíte, jo, ale když to prostě uschne, tak úplně nádherně voní, já nevím po čem. Po kytičkách? Já nevím, ale strašně pěkně voní, tak jako svěže, sladce. A já jsem to zkoušela zatím jenom na těch umělých paznětech, co jsem tam měla přilepený a nalakovaný, tak jsem to zkoušela na tom a odlakovala fakt superově, takže snad asi bude možná i lepší než ten od té Sally Hansen. A tady ten stál nějak 35 korun, tak nějak byl levnej. A je tam toho 175 ml, takže ten je dobrý. Takže, co tu máme? Fuj, teče mi to z toho. Jo, ale krásně to voní. Ale fakt hodně pěkně. A dál tady mám... já jsem si chtěla zkusit ty tělové mlíka do sprchy od Nivea. Jenže... Mě teda všechny smrděly, nevím, přišlo mi takový babičkovský, vůbec mi to teda nevonilo. Takže jsem hledala nějaký jiný sprcháč. A našla jsem tady tenhle, ten má hrozně krásný balení. Tak jsem říkala, je růžový, no tak tam už chnu. Ono to tak nádherně voní, ale úplně božsky. Voní to, no je to malinovo-vanilkový, takže moje oblíbená prostě vůně a ještě jsou spojený dohromady. A voní to strašně sladce, jak nějaký bombony nebo něco, ale úplně nehorázně pěkně. Takže a stál 70 korun v akci a je od nějaký značky Original Source. Fakt úplně nádherně voní, krásný balení, takže z toho mám fakt radost, strašně nádherně voní, ale úplně nejlíp. Teď voním od toho odlakovače, ještě teď od toho, tak asi s ním ruce. Potom jsem viděla, tam měli takhle výprodej, takový ty stojany v Rossmanovi. A tak já jsem se tam podívala, co tam třeba jako najdu a viděla jsem tam něco za 20. A teď v tom jako laky od Colorami. Tak já, cože, za 20. Takže jsem na to šáhla. Takže jsem po něm hned šáhla. Vybrala jsem si teda takovejhle odstín, je takovej bordo. Takový fialovo bordo. Spíš fialovej. On takhle vypadá i jako vínovej malinko. Strašně pěkná barvička. Už se těším, až ho vyzkouším na nechtech. Já mám teďka teda takhle něco, co jsem si vyrobila. Já na blogu udělám článek. A je to odstín 135, takže stál 20. Ha! Takže jako nebrat, že jo? A ještě v drogerce, co jsem si teda koupila,
že kdybych čekala nějakou velkou potopu. Kopala jsem si teda vložky a já ráda používám tady tyhle ty noční olvejsky, protože se nemusíte bát, že se stane nějaká prostě neplecha, omylem, se prostě stane nehoda, takže já mám ráda, já prostě ne, já tampony nemám ráda, mně to přijde nechutný, nevím, možná někomu zase přijdu nechutný vložky, takže to je prostě každýho věc, co používá, já ráda používám vložky, takže a tady ty byly za 65 Kč v Rossmanovi a je jich tam 14 a jelikož jsem nemohla najít v Tetě moje oblíbené vložky od Bella, který krásně voní. Ale možná je třeba ještě někde najdu. Doufám teda, ty jsou úplně nejlepší, pěkně voní po, tak jako po květinách, asi tak. No tak jsem teda šahla asi tady po těch od Ria, tak se nám budou dobrý. Se nám budou lepit, dobře. A je to teda jich tam 20, což je dobrý. A taky stále nějak 70 korun. Tak snad budu vyhovovat. Ale jak to ty od Bella. No a pak jsem byla teda ještě u Vietnamců a tam jsem teda vyhlížela nějaký náušnice a vybrala jsem si teda takovýhle krásný háčkovaný kytičky. Strašně pěkný. A ono, jak to bylo v obalu, tak ještě tam bylo něco takovýhle. No já, jako co to je, to si mám jako někam našít, ne? Teď to vyndám a ono to vlastně bylo připojené takhle k tomuhle. Takže to byly takhle obrovský kytky, jsem říkala, no tak to teda fakt mít nebudu. Takže jsem to z toho ustřihla, mám z toho obyčejný kytičky a vypadá to hrozně pěkně. Tohle je ne. Takže a stály 25 korun. A jsou strašně krásný a v uchu budou vypadat hrozně pěkně. No ale na jaro, léto. No a ještě jsem si teda hledala nějaký pěkný cpitky na nechty. No našla jsem tyhle, taky stály 25 korun. A jsou to takovýhle obyčejný stříbrný, takový kulatý cpitky, obyčejný. A já mám ráda právě takový cvítky a hrozně jsem chtěla stříbrný, takže mám stříbrný, jupi. No a poslední věc, kterou jsem si teda koupila, byla jsem v pantalonu a hrozně už dlouho jsem si tam vyhlížela takovou krásnou košili, která by se hodila k legínám, je dlouhá a je to takováhle mentolová, ona byla takhle hrozně mohutná vedle mě, ale není, jenom malinko volnější a má teda 3/4 rukáv, mám ho takhle jako ohrnutý, tady takhle zaknoufríčkovaný, to se mi hrozně líbí, to mám ráda, takže to nebude nějak moc přehnaně teplý. Na jaro i léto bych řekla, že to bude vhodný. Já jsem právě nechtěla černou, jako v tom bych se asi upekla v letě, že to chci právě nosit i v letě třeba pod to nějaký tílko nebo něco takového. Jo, je takhle dlouhá, tady to má takovej střih do U a tady je teda takhle jakože teď mi vypadlo to slovo jakože skrbac nařasená. To se mi hrozně líbí, vypadá pěkně k legínám i těm mojim jegínám. A tady má takhle kapsičky. A jenom méně rozepínací na knoflíčky. Že s tím mám radost, stála 250 korun. Takže pohodička. A je hrozně pěkná. A určitě udělám s ní nějaký outfit. Tak, tohle teda už je celý... Ne, ještě jsem tam něco měla, moment. Ještě to není celý video. To je úplná blbost, jo, ale já jsem si už jednou u Vietnamců kupovala takový ty lepící háčky, tak ještě jsem si koupila jedny, lepím si je takhle. Jelikož já mám policovou skříň a potřebuju i věci, které jako třeba pověsit, nebo to, co nosím třeba na doma, tak abych to prostě naházela tady po pokoji třeba tepláky, tak si to pověsím do té skříně na ty poutka, tak jsem si koupila ještě na druhou stranu dvě dvířek, takže mám tady tyhle ty další a ty stály taky nějak, stály 15 korun asi. A dobře lepijou, ku podivu na to, že jsou od Vietnamců, takže dobrý. No a teď už je to teda fakt celý video, já doufám, že se vám líbilo. A dejte vědět, co si myslíte o mém účesu. Jo, není to zase úplně velká změna, jsem právě nechtěla zase nějakou úplně extra velkou změnu, já chtěla jenom trošku ty vlasy oživit, aby to nebyly tak nudný, protože já potřebuju vždycky po nějaký době vždycky změnu těch vlasů, takže tak snad se vám líbí, jako mě. A pokud se vám to nelíbí, tak mi to ani neříkejte, protože mně se to líbí a je mi to jedno. Tak jo, mějte se krásně a vidíme se zase u dalšího videa. Ahoj!